A čau v novém videu a dneska budem trénovat, dokým nebudu lepší i jezdit na zadném kole, lebo včas som si dal blatník a chcem jezdit, vidíte jak jezdí všetci na těch zadných kolách, tak jdeme na to. Dobre, tak ideme trénovat. Mám strašně dobrou jezdíme na ty zadné kola. Počkej. Nemyslím si, že sa mi to podarilo, ale jak to bylo vidět. Budem to robit, dokým to nedám, abyste viděli, budu to robit, dokým to nedám a snad to dám dneska ještě lepší. Furt taky tak. No, jak si mi to najde. Ještě na nějaké 2 pokusy a budeme tak snad jste to viděli, lebo toto sám zase to povedlo. Byl jsem nastavil takto výške, tak aj chcem jezdit a můžu tomu poradit, že či mám, keď chcem jít na to zadné kolo, či mám, že furt jet strašně rychle a zvýhnout to, nebo jít pomáli a zrovna zrychlit, který je to vyskočit. Prosím vás, vážte mi, ok? Tak čus!